Pomlouvání je to věc, která se stává u lidí nespokojených sami ze sebou. Tam bude konflikt. Pomlouvání, souzení, drbání. Budeme držet něco, trpět, nepustíme to, ale my druhým neubližujeme tím, když řekneme, co potřebujeme. Ještě to opepříme, přisolíme, to znamená, že z toho uděláme úplně jinou situaci. Tak já jí radši nic neřeknu. Ne, tak já to radši nebudu řešit. A být vlastně ty hodný holčičky a dělat to, co sen po nás chce. Neodmlouvej, poslouchej. Co vám říká věta nezapomeň na sebe? Možná si to kolikrát říkáte, ale je to v našem případě název podcastu. Dovychovat je to další série v tématu osobního rozvoje a u tohoto dílu, který má navíc název, Hodná holka nebo žena, co se umí ozvat, vás vítáme s mojí úžasnou kolegyňkou Peťou Plimlovou. Ahoj Peti. Ahoj Olí. Já se jmenuji Olga Studničková-Šípková. Obě dvě jsme lektorky projektu Dovychovat, obě dvě pracujeme s ženami. No a já jsem ještě neopustila ani cvičení, které si naprosto užívám, ale v této chvíli pojďme se podívat na to téma hodná holka nebo žena, která se umí ozvat. Jako obrovské téma. Obrovské téma našich vlastních hranic a toho, jak vlastně se umíme vymezit. Já si myslím, že to je jedno z velkých témat spousty žen, že jsme byli vychovávaní jako hodný holčičky, který vlastně hlavně měli držet pusu a krok, nebo jak se to říkalo. A být vlastně ty hodný holčičky a dělat to, co sen po nás chce, aby jsme dodržovali ty pravidla, dělali všechno to, jak se to má dělat. Ano. A jak jsi to měla ty v tom ohledu? Vlastně nebudu chodit daleko, protože já jsem opravdu byla tou poslušnou hodnou holčičkou a já, když si vzpomenu, tak já jsem vlastně, mě opravdu tatínek říkal, Olinko, neodmlouvej, poslouchej a dělej to, co ti řeknou ti druzí, aby si nešla do konfliktu, protože si uvědomuji, že můj tatínek neměl rád konflikty. A tím mě naučil, že se nemůžu ozvat, když se mi náhodou něco nelíbí a já bych to chtěla komentovat jinak, než tím, že budu poslouchat. Takže já jsem se naučila, že když se ozvu, tak jsem drzá. A ono mi to zůstalo strašně dlouho. Ono mi to zůstalo prostě do dospělosti, kdy mnohdy, optikou dneška, bych se mohla ozvat a říct, mně se tohle nelíbí, já to nebudu dělat tak, jak vy říkáte, já mám jinou cestu, ale já jsem to prostě neřekla, já jsem poslechla a z toho vznikla ta kaskáda toho, že člověk třeba nějakou dobu dělal něco, co mu vůbec nevyhovuje. Ale protože to chtěli ty jiní, no tak já jsem poslechla, protože navíc jsem chtěla, aby mě přijímali, abych nebyla ta nepohodlná, ta, která prostě se nehodí do party, protože odmlouvá. No a kdy ti to vlastně došlo? Když je tady ten program Hodná holka? Protože já si myslím, že to není něco, co by člověku jako, že si řekne 3, 2, 1, teď vidím to, ale že to jsou takový postupný náznaky, že tady možná něco, tady možná něco, tady možná něco, že to vlastně skládá jako ty puclíčky. Jak to vnímáš ty? Kdy mi to došlo, tahle otázka od tebe mě totálně teď zarazila, protože to není tak dávno a mě už nějaký pátek je. A vlastně, jak to říct, v první polovině života, nevím, prostě v tom produktivním věku 20, 30, 40 let jsem určitě byla ještě ta žena, která skutečně se bála říct ne a držela a šla podle diktátu těch druhých. Až cesta osobního rozvoje za posledních 10 let v našem projektu Dovychovat po boku mého muže, psychologa Mildy Studničky, jsem začala vnímat víc sama sebe a začala jsem být z pohledu té historie tou neposlušnou holčičkou, která se umí ozvat. Ale teď už vím, že to není samozřejmě neposlušnost, je to úplně základní, bych řekla, ošetření, základní hygiena, psychohygiena každého člověka, aby mohl říct, co potřebuje, co si myslí. Co potřebuje zní asi špatně, ale co on potřebuje ke svému životu, aby byl v pohodě. Já si myslím, že ta potřeba je úplně validní, protože jako v tom smyslu, já jsem si jenom všimla, že jsi se u toho zarazila. No, zarazila. Já totiž často vnímám, že vlastně ženy se bojí. Jo? Že vlastně víme, že je nám něco nepříjemný, že
místo, aby jsme řekli ne, tak dost často řekneme ano. Spousta žen chce mít vlastně ten pocit té harmonie, nevytvářet konflikty a proč spousta žen, já jsem tak měla dlouhý roky taky, protože samozřejmě, když člověk je ticho, nechá si to všechno líbit, tak bude klid, nebudou tam žádný konflikty, bude ta harmonie, bude ten klídeček, no jenže ve skutečnosti je tam pak větší dusno, člověk se bojí komunikovat a tyhle věci. A tohle, když mi došlo, tak jsem si uvědomila, no jo, ale co kdybych já začala právě lidem říkat, co potřebuju? Jako v tom smyslu, co je to moje bazální přání, ta moje bazální potřeba toho, co je mi příjemný a co už mi příjemný není. A to by strašně pomohlo překonat ten strach právě. Teď jsem si uvědomila, co mě nesmírně pomohlo. Uvědomila jsem si to například, když za mnou přišla moje dcera, který bylo v té době asi 17 a rozebírali jsme téma, že ona se bojí ve škole říct, co se jí nelíbí, bojí se to říct autoritám. To byl každý dospělý člověk vlastně v jejím okolí. A já jsem mi říkala, víš, Adelko, my to nějak v té hlavě máme, že jako bychom těm druhým ublížili, ale my druhým neubližujeme tím, když řekneme, co potřebujeme, co se nám nelíbí, respektive dáme zpětnou vazbu, nastavíme si hranice, my jim předáváme informace o sobě, pro ně to může být informace o nich, je to vlastně jenom předání informace a tenhle moment, když jsem tehdy řekla Adelce před pár lety, tak pro mě samotnou znamenal aha moment. Ty neubližuješ nikomu, ty jenom předáváš informaci. Odkud a potud jsou tvé hranice. A tím poznáváš sám sebe a pomůžeš druhým poznat tebe a může příště ta komunikace plynout daleko lépe. A to je krásné uvědomění, protože najednou zmizí ten strach, zmizí ten pocit, že já dělám něco špatně. Pocit viny do toho všeho. Zmizí ten pocit viny, zmizí ty výčitky, protože když si to takhle přerámuju a dokážu se na to dívat takovým krásným pohledem, že já jenom přidávám nějakou informaci, já jenom říkám lidem, co je mi příjemný a co mi není příjemný, tak to neznamená už jako vyvolávám konflikty. Ano. To už je něco jiného, já jenom říkám, co je mi příjemný a co mi není příjemný. A samozřejmě teď to zní jako strašně jednoduše a člověk se musí najít opravdu tu sílu. No a kde třeba ty si v sobě našla tu sílu tady ty věci komunikovat? No vlastně v uvědomění, tu sílu jsem našla v sobě uvědomění, jak jsem zpětně žila. Že jsem opravdu si nechala, já jsem dovolila, aby mi překračovali lidé hranice. V rámci toho, abych byla přijímaná a byla ta hezká pro všechny a ta jemná a ta hodná Olinka, tak jsem já úspěšně sama si překračovala hranice. To v každém případě, to si uvědomuji. A vlastně je mi zpětně ty Olinky 40letý, 30letý i líto, že to v té době neuměla. A jsem strašně ráda, že to můžeme předávat, tyhle naše důležité aha momenty, které sdílíme v rámci projektu Dovychovat a i v rámci našeho klubíku Žiju srdcem Dovychovat. Jsem strašně ráda, že to můžeme předávat, protože si mnohé i mladší ženy můžou naučit nastavit hranice už ve 30 a nemusí v 60 měnit nějaké návyky, protože už je to daleko těžší. A velmi mi pomohlo to, že jsem neustále ve své minulosti hledala svoji hodnotu. Pořád jsem se podceňovala a ten moment, kdy jsem začala v klidu říkat, co se mi nelíbí, v klidu, tak jsem najednou cítila, že vnímám sama sebe. Že se v tu chvíli postavím sama za sebe. Tady je asi hodně klíčové říct v klidu. Mnohé ženy můžou říct, ale já to umím, já to tam natlačím, já to tam hodím, já to tam zakřičím, tohle mi nedělejte, to se mi nelíbí, tohle nedělej a udělej tohle a tak dále. A tam to není úplně ta ideální cesta, ale není to samozřejmě jednoduché. Proto říkám, když jsem se v klidu začala vymezovat, aspoň částečně, tak jsem víc nacházela sama sebe a to byl velice důležitý moment. Mně vlastně před lety pomohl strašně moc letní kurz pro ženy. A tím tak přemýšlím, že vlastně od roku 2020 tak v Dovychovat běžel každý rok letní kurz pro ženy. Já jsem si prošla všema těma ročníkama. A i když už to byl nějaký 5., 6., 7., tak jsem vlastně šla do všech těch ročníků, protože v každém tom letním kurzu jsem si otevřela nějaké téma. V každém tom letním kurzu jsem pochopila něco dalšího. A mě tenkrát ohromně pomohlo, když si vlastně sdílela, jak ženám nepomáhá, když pomlouvají druhý.
A to pro mě byla jako obrovská pecka, protože jsem si uvědomila, aha, já tím ve výsledku ubližuju sama sobě. Ano. A mě to tenkrát úplně krásně, tady to tvoje sdílení vlastně nastavilo hranice v tom smyslu, že dobře, tak já když někoho pomlouvám, já se opak bojím. Jo, to je pravda, to nechci dělat, já tohle nechci dělat. Já jsem ráda, že otvíráš tohle téma, Peťo, a promiň, se nadechla, tak dořekni. Jenom jsem chtěla dokončit myšlenku, že vlastně, když si to člověk uvědomí, že pokud tohle děláme, a vlastně my jsme ty hodný holčičky, ono nám něco vadí, ale my místo toho, aby jsme se vymezili a místo, aby jsme něco komunikovali, tak to řekneme někomu jinému. A ne tomu, komu bychom to chtěli říct, nebo měli říct, a řekneme to někomu jinému a v tom nás stoupá to napětí a pak s těma lidma vlastně o to víc nemůžeme komunikovat, protože tam máme ty obavy. Co když se to k němu dostane? Co když to pochopí jinak? Co když? A jenom chci říct, že tenkrát mě ten letní kurz vlastně strašně pomohl v tady tomu tématu. Já si na to přesně vzpomínám, téma pomlouvání, souzení, drbání, je to ženský folklor, co si budeme povídat a kdo nepomlouval, ať hodí kamenem. Tak. Ježišmarja. A já si pamatuju, že to mělo neuvěřitelné množství sdílení na sociálních sítích a velmi se k tomu ženy vyjadřovaly, protože to je opravdu velké téma. A pojďme si říct, že to je vlastně i obranný mechanismus, protože když se ti něco dotkne, tak máš v sobě kupu strachu to vrátit nějak elegantně zpátky. Někdo ti dá něco ti provede nebo ti něco řekne a ty by si strašně ráda na to reagovala, ale nemáš ještě tu dovednost to krásně v klidu vrátit zpátky bez boje, tak si to jdeš vyřizovat, jdeš to sdílet s dalšími ženami, protože muži bych řekla, že skoro pomlouvání moc nevedou, i když také asi, ale ne úplně, nejsou proto tak nadšené jako my ženy, které ještě to opepříme, přisolíme. To znamená, že z toho uděláme úplně jinou situaci a o to více se pak bojíme jít někdy do kontaktu s tím člověkem, který nám vytvořil ten strach. Je to kaskáda následná toho, že se neumíme vymezit, že si neumíme nastavit hranice. Je to, co všechno může z toho vzniknout. To jsem ráda, že jsi otevřela tohle téma. Je to velikánský téma, dá se s tím pracovat právě tím, když se naučíme postavit se sami za sebe, vymezit se, říct v klidu, co potřebujeme, co se nám nelíbí. Vždyť co nejhoršího se může stát. A ono to i souvisí s tou sebehodnotou, o které ty jsi mluvila. Že já vlastně, když necítím úplně tu hodnotu sama v sobě, tak ani nebudu chtít a jít a s tou silou vnitřní a s tím klidem komunikovat ty věci. Protože se budu bát, nebudu si jistá. Vlastně tam je strašně moc věcí, které mě hodí zpátky zase do toho mýho, tak já jí radši nic neřeknu. Ne, tak já to radši nebudu řešit. Ne, to nemá smysl. Vlastně já si to vždycky jako schodím, já teda už ne tak často, ale znám to, ten pocit, kdy vlastně v té hlavě lítá tolik myšlenek, to nemá smysl, ne, ona to nepochopí, ne, tady bych určitě způsobila nějaký konflikt. A teď zase znám tu realitu, když už si řeknu z jedné strany, ano, trápí mě to, snažím se pochopit, jak to ten člověk vlastně myslel, a pak jdu a vlastně to s ním komunikuju a říkám mu, co je mi nepříjemný nebo co se mě třeba dotklo. A najednou ty vztahy jsou fakt jako čistší. Protože člověk se většinou bojí, že tam bude konflikt, že tam bude nějaký jako nepříjemný pocit, ale vlastně když se úplně zbavím tady toho, nebo dobře, minimalizuju tu potřebu pomlouvat a naopak zvýším tu potřebu těch věcí, nebo množství věcí, které nějakým způsobem komunikuju, tak je v tom životě vlastně člověku mnohem líp. Tak to je ta naděje. Co je to pomlouvání, posuzování? Je to věc, která se stává u lidí nespokojených sami ze sebou nebo u žen. A teď, jak hovoříš, tak jsem si uvědomila, jak to dnešní téma toho podcastu, jestli jsem ta poslušná holčička hodná, nebo se umím za sebe postavit. Teď jsem to řekla trošičku jinak. Přesný název, abychom to nemanipulovali. Hodná holka nebo žena, co se umí ozvat. Tohle téma má v sobě spoustu podtémat. A my jsme je vlastně dneska řekli a naprosto čistě tato všechna témata řeší i náš letní kurz pro ženy. Ty jsi se o něm zmínila, že ti moc pomohl, když jsi si prošla mnohými ročníky, protože to, co jsem teď řekla, letní kurz pro ženy se u nás vlastně stalo skoro značkou, že jsme každý rok několik let, asi po dobu 6 let, měli tenhle kurz na osobní rozvoj pro ženy a pořád vlastně ho máme dál v tom online prostoru a ta témata, která jste dnes slyšeli, v záležitosti toho, jestli jsem hodná holka nebo se umím za sebe postavit,
ta témata se učíme s vámi rozcvičovat a posouvat, abychom nedošli do toho, že budeme držet něco, trpět, nepustíme informaci, že takhle to nechci a do toho pak můžeme jít někam pomlouvat, do toho můžeme mít výčitky, můžeme mít spoustu strachu, že jsme to nezvládli. Tohle všechno do té množiny patří a letní kurz pro ženy to krásně řeší. Tak tím jsem možná uzavřela dnešní téma a v této řadě podcastu na osobní rozvoj s názvem Nezapomeň na sebe je ještě poslední díl a je to sebohodnota, název sebehodnota, anebo proč si nevěřím, i když všechno zvládám. Děkuji za doplnění. Omlouvám se, že jsem to četla, ale abych si všechno člověk pamatoval, tak to asi na to nemám úplně kapacitu. Nicméně důležité je, že se můžeme ještě v této sérii vidět ještě jednou a my se na vás moc těšíme.